Za Budějovice nastoupil poprvé Brazilec Sandro. Takhle se pozdravil s Chorvatem Vulinem, který se do Dynama vrátil. Lepší vstup do zápasu měla Olomouc. V 8. minutě ohrozil budějovickou bránu Heinz, který pálil pohotově a tvrdě do tyče. Domácím fotbalistům se v první půli nedařilo. Hráčům chyběl pohyb a přesnost jako v případě Vulina. Jsme na začátku byli trošičku hekticky, nemohli jsme si, jak bych řekl, přihrát normálně. Brazilec Sandro na sebe upozornil několika průniky. Po změně stránce Budějovice zlepšili. Pomohl příchod Stráského, který rozjel gólovou akci. V 65. minutě se v pokutovém území prosadil Ondrášek. Střelou přes obránce dal už ve třetím utkání branku. Jenže Budějovice slibné vedení neudrželi. Dynamo připravil o body Marek Heinz, který během 9 minut dvakrát skoroval. Bývalý reprezentant se trefil z 20 metrů přesně k tyči. Hráči přede mnou ustupovali, já jsem si to ještě mohl připravit. Ano, dostal jsem trošku víc místa. V 83. minutě dostal Heinz přihrávku od Petra a další umístěnou ranou rozhodl o vítězství Olomouce 2-1. Ze dvou podobných situací během, já nevím, 10 minut jsme dostali dva goly. Budějovice mohli ještě vyrovnat. Stráský měl v 90. minutě na kopačce obrovskou tutovku, ale v koncovce neuvěřitelně selhal. Prostě tenhle gól musím dát, jsem před prázdnou bránou 2 metry. Prohráli jsme 3 utkání, to je pro mě samozřejmě nepříjemný. Situaci bude řešit s vedením klubu. Dynamo musí začít rychle sbírat body.